Vítám vás u videonávodu na jednu z nejkrásnějších pohádkových postaviček Vílu a Málku. Podle tohoto stejného návodu si budete moci vyrobit jakoukoliv jinou panenku, změníte pouze barvu gumiček. Pokud se vám tato má víla líbí, ukážu vám, jak si ji můžete vyrobit. Na tuto vílu si připravíte pleťové gumičky, bílé gumičky, žluté gumičky na vlásky, 6 černých gumiček, 3 gumičky červené, pomocné háčky, pevné háčky, eska, která budeme používat jako pomocná, na vycpání těla menší kousek vaty a látka na obalení. Látka měří 7x9 cm. A na vycpání hlavy větší kus vaty a látka na obalení 9x9 cm. Na ukončení celého výrobku budu používat kousek vlny. Stav budete potřebovat nejdřív tady v této vyrovnané pozici, potom si jej upravíme. Začneme výrobou nohy. Jedna tělová gumička, 4x otočená kolem háčku. Touto gumičkou protáhneme 3 tělové gumičky. Další 3 gumičky. Necháme viset na háčku. Jedna gumička otočená 3x kolem háčku. Nasadíme druhý konec 3 gumiček. A všemi najednou si protáhneme další 3 gumičky. A ještě celkem 6x si protáhneme po 3 gumičkách. Po druhé 3. Po třetí. Po čtvrté. Po páté. A po šesté.
a nakonec jedna bílá gumička. Vytvarujeme chodidlo. Tady, kde máte uprostřed třikrát otočenou jednu pleťovou gumičku, tak v tomto místě si vytvoříte nohu a zatím si nasadíte na pomocný háček, protože si vždy připravuji stejné díly dopředu. Nohy mám už dvě, vy si video stopnete, doděláte si tu druhou a budeme pokračovat výrobou ruky. I ruku mám už jednu připravenou. Teď vám ukážu, jak si ji vyrobíte. Začínáme prsty. Nasadíte si jednu gumičku překříženě přes dvě oka na stavu. Ještě jednou stejným směrem překřížíte, přidržíte a nasadíte. Prsty jsou celkem čtyři, takže si rovnou připravíte všechny. Překřížíte, ještě jednou stejným směrem přidržím a nasadím. Třetí prst překřížím, nasadím, ještě jednou stejným směrem přidržím a nasadím. A čtvrtý prst překřížím, ještě jednou stejným směrem křížím, přidržím a nasadím. Dobře si rozlište vrchní a spodní gumičky. Spodní budeme přetahovat. Uzlíky neutahujeme, jen si je posuneme doprostřed. A rovnou si všechny tady tyto připravené prsty nabereme na háček. Srovnáme Povytáhneme uzlíky tak, aby byly pěkně srovnané. Všemi najednou si protáhnu jednu gumičku dvojitou. A než sundám z prstu, zajistím si konec gumičky eskem a pustím. Teď si na háček nasadím další gumičku čtyřikrát otočenou. Nasadím na háček druhý konec gumičky, esko vytáhnu.
a protáhnu si další dvojitou gumičku. Nasadím i druhý konec gumičky. Tímto jsme si vytvořili pěknou ručičku. Jiným způsobem to nevyjde takhle, proto ho ani nezkoušejte. Udělala jsem to za vás. A budeme protahovat celkem pětkrát po dvou gumičkách. Jednou, po druhé po třetí po čtvrté a po páté. Další dvě gumičky budou bílé. Vy si vyrobíte ještě jednu a zatím si necháme na háčku. Teď si připravíme nos. Nos je jen malý. Jedna pleťová gumička, čtyřikrát otočená kolem háčku. Protáhneme jednu gumičku dvojitou. Srovnáme. Nasadíme konec gumičky. A teď si protáhneme už jen jednu gumičku. Posuneme doprostřed a zatím si necháme stranou. Dál si vyrobíme oči. Začíná černá gumička, třikrát otočená kolem háčku. Protáhneme dvě pleťové gumičky. A zatím necháme na háčku. Můžete si pro jistotu zajistit eskem, aby vám černá gumička držela. Dál budete potřebovat jednu bílou, jednu černou a ještě jednu černou. Bílá gumička, čtyřikrát otočená kolem háčku. To samé černá gumička. Oběma najednou si protáhnu černou gumičku dvojitou.
konec nasadím na háček. Jednu bílou si přetáhnu přes černé gumičky, tak aby bílá gumička byla kolem oka. A ještě si srovnám gumičky, aby byly stejnoměrně povytažené. Nasadím si pleťové gumičky, S-ko vytáhnu. A všemi gumičkami na háčku si protáhnu dvě pleťové gumičky. Posunu doprostřed a oko si zatím nechám na háčku. A řasy si potom srovnáme na hotové víle a vyrobím si druhé oko. Začíná černá gumička. Třikrát otočíme kolem háčku. Protáhneme dvě pleťové. Konec gumiček zajistíme S-kem. Nechám na háčku, pokračuje černá gumička, čtyřikrát otočená, bílá gumička čtyřikrát, oběma protáhnu černou gumičku dvojitou. Srovnáme, nasadíme druhý konec. Povytáhneme stejnoměrně gumičky a jednu gumičku bílou přetáhneme na druhou stranu. Nasadíme si pleťové, S-ko sundáme a všemi gumičkami na háčku si protáhnete další dvě pleťové. Posuneme doprostřed. A oko si zatím necháte na pomocném háčku.
Teď si vezmete stav, budete ho mít tady v této vyrovnané pozici a začneme výrobou sukínky neboli pokračováním šatů. Skládají se ze dvou dílů užších bočních a širší dva díly jsou z přední a zadní strany. Budete potřebovat bílé gumičky. A vyrobíme si jako první tady ten boční díl. Oba boční díly jsou stejné, proto už ten jeden mám připravený. Začínáme nasazováním po jedné gumičce. Nasadíte tuto gumičku celkem 6x. A tady si nasadíte dvě gumičky. To samé si uděláme na protější straně. A nakonec dvě gumičky. A prostřední část začíná od boční strany prvního oka na stavu, po druhé středové. A pokračujeme stejným způsobem po jedné gumičce. A dvě gumičky. Na všechny tři konce si nasadíme po jedné gumičce 3x otočené. Nasadíme si celkem 5 spojovacích gumiček, budeme je nasazovat vždy přes všechny 3 řady a jen kolem tady toho jednoho oka na stavu budeme otáčet. Nasadíme, překřížíme a jen kolem toho jednoho. Stejným způsobem to uděláte i na těch ostatních. A naposledy. A budeme přetahovat všechny spodní gumičky. Začínáme přetahování celé boční strany. Odtahujeme vrchní gumičky, nabíráme spodní dvě. Povolíme. Odtahujeme spojovací, nabíráme spodní gumičku. Povolím. Povolím gumičky kolem.
Odtáhnu spojovací, nabírám jednu spodní gumičku. Povolím. Dál budu prostřední část přetahovat spodní gumičky. Povoluji kolem a přetahuji všechny spodní gumičky. Tady tuto spodní gumičku nebudu nasazovat na tuhle stranu, ale tady právě na tu první přetaženou. Odtáhnu si spojovací gumičku, naberu tu jednu spodní a nasadím ji naproti. A dokončím přetažení gumiček z této strany. Máme hotovo. Poslední gumičky nabereme vždy na jednu. Protáhnu háček. Vtáhnu gumičku. A nasadím S-ko. To samé ještě jednou. A budu sundávat ze stavu. Povolím si gumičky vzadu. Teď si přidržím obě S-ka. Srovnám gumičky. Vy si tento díl vyrobíte ještě jeden. A teď vám ukážu přední část. Tento díl je o něco širší. Začínám nasazováním gumiček stejně tak po jedné. Tady si budu nasazovat celkem 7x jednu gumičku. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A teď si nasadím dvě gumičky. A to samé si uděláte i tady, i na protější straně.
na dvě. A dvě gumičky. Celkem pětkrát spojovací gumičku. Začínáme s nasazováním u tohoto třetího místa. A protože tento díl potřebujeme, aby byl širší, z bočních stran si doplníme vyrobenými řetízky. Jedna gumička bílá, třikrát otočená kolem háčku. Protáhneme dvě gumičky. A teď ještě jedna gumička, druhá bílá gumička, třetí. Čtvrtá. Pátá a šestá. A tento řetízek si rovnou nasadíme na druhé boční oko nastavu. A připojíme si každé další očko jednou gumičkou. Tak, aby se řetízek nepřetáčel. A ještě jednou. To samé si vyrobíme i na druhou stranu. Jedna gumička, třikrát otočená kolem háčku. Začíná protažení dvou gumiček. A ještě šestkrát, jedna gumička bílá, a rovnou si nasadíme nastav. Přichytíme každou další gumičku.
Už si nasadíme jen 3 ukončovací gumičky. Budou stejně tak 3x otočené. A přetáhneme všechny spodní gumičky. Odtáhneme vrchní, nabereme spodní. Odtahujeme spojovací, nabíráme jednu gumičku spodní. Prostřední část. A poslední řada. Povolím. A poslední. Zkontrolujete, jestli máte všechny gumičky přetažené. A budeme pomalu sundávat ze stavu. Všechny tady ty gumičky si naberu na jeden háček. Patrně sundám. Srovnáme gumičky. Vy si tento díl vyrobíte ještě jeden a teď si ukážeme výrobu vlasů. Vlasy se budou skládat ze 3 části. Já mám tady tu jednu připravenou. Uděláme si spolu další 2.
Budeme nasazovat po celé délce stavu. Začínáme po jedné gumičce. Na další gumičky si nasadíme jednu gumičku třikrát otočenou. Nasadíme na desáté místo. To samé uděláme ještě jednou. A ještě. Na poslední místo nasadíme jednu gumičku, třikrát otočenou, ještě jedna gumička, třikrát otočenou. Protáhneme dvě gumičky. Nasadíme. A nakonec si nasadíme stejně tak třikrát otočenou žlutou gumičku. Stejným způsobem si uděláme další dvě řady. A ještě po jedné gumičce. Dál si nasadíme třikrát otočenou gumičku protáhlou jednou gumičkou. Ještě jednou. A na poslední místa budou dvě gumičky třikrát otočené.
protažené dalšími dvěmi. Protáhneme dvě gumičky. Srovnáme, posuneme doprostřed. Nasadíme. Tady už tu končovací gumičku máme, takže ještě tady a tady. Stejně tak třikrát otočené končovací gumičky. A dál si nasadíme spojovací gumičky. Nasazujeme celkem 7krát. Teď si vyrobíme tady tu prostřední čtvrtou část, kterou vložíme do vlasů, aby vypadaly pěkně a hustě. Jedna gumička, třikrát otočená. Další gumička, třikrát otočená. A ještě jedna. Protáhneme dvě gumičky. Srovnáme. Necháme viset na háčku. Další gumička, třikrát otočená. Nasadíme druhý konec dvou gumiček. Protáhneme jednu gumičku. Opět necháme viset na háčku. Další gumičku třikrát otočíme. Nasadíme druhý konec jedné gumičky. Opět protáhneme jednu gumičku. Teď si protáhneme jednu gumičku volně. A poslední volná gumička, kterou si nasadíme rovnou na stav. Ta nám bude tvořit tu osmou spojovací gumičku. Tady ten díl si necháte takto mezi řadami. Tímto máme díl připravený a budeme přetahovat spodní gumičky. Vy si můžete ještě tak jako já nasadit na tři spojovací gumičky S-ka, aby se vám potom tady ta gumička lépe hledala.
Těmito třemi spojovacími gumičkami si budeme vlasy z jedné strany vždy připojovat. Kdyby esko spadlo, tak to není nic hrozného. Tady ty spojovací gumičky se dají docela dobře najít. Ale tohle vám rozhodně usnadní práci. A teď si přetáhneme spodní gumičky. Odtahujeme vrchní, nabíráme spodní. Tam, kde se vám gumičky přichytí, si je povolte. Stejným způsobem budete přetahovat i další dvě řady. Odtahujeme spojovací, nabíráme spodní gumičku. Poslední řada. Máme hotovo a budeme pomalu sundávat ze stavu. Vždy si uvolním první ty zadní gumičky. Všechny tady ty zbylé si nasadím na eska, anebo stejně tak můžete tady na ten háček. Pomalu sundáváme.
srovnáme si gumičky, povytáhneme tady ty spodní. Tak, aby se nám vyrovnaly. Když nechcete, aby se vlasy příliš točily, tak si stačí jen povytáhnout tady ty spodní gumičky, aby byly stejnoměrně rozložené. Tímto máme díl hotový. Vy budete potřebovat stejný díl z esky, ještě jeden. Třetí díl bude také podle stejného návodu, ale k tomuto třetímu dílu budeme oba tyto díly připojovat. Proto je důležité, abyste si teď tady ten jeden dodělali. A budeme pokračovat. Nasazujeme gumičky. Stejným způsobem po jedné gumičce celkem 9krát. Dál si budeme nasazovat s jednou gumičkou 3krát otočenou. To samé ještě jednou. Třikrát otočená gumička, protažená jednou. A na ta poslední místa si protáhneme 2krát gumičku 3krát otočenou a protaženou
dvěmi gumičkami. Ještě jednou. Protáhneme dvě gumičky. Nasadíme. Protáhneme dvě gumičky. Nasadíme tři ukončovací gumičky, stejně tak třikrát otočené. Nasadíme si celkem 7krát spojovací gumičky. Jednou, po druhé, po třetí, čtvrté, po páté, po šesté, po sedmé. Vyrobíme si čtvrtý díl. Tři gumičky třikrát otočené. Protáhneme dvě gumičky. Srovnáme doprostřed. Necháme viset na háčku. Další jedna gumička, třikrát otočená. Nasadíme konec dvou gumiček. A protáhneme jednu gumičku. Necháme viset na háčku. Ještě jedna gumička, třikrát otočená. Nasadíme konec gumičky. Protáhneme jednu gumičku. Oba konce nasadíme. Protáhneme ještě jednu gumičku. A
tato gumička bude jako spojovací a rovnou si nasadíme na 8. místo. Můžete třeba zase tady mezi ty dvě řady. Máte připravené a budeme přetahovat všechny spodní gumičky. Gumičky si přetáhneme jen asi do poloviny, do víc jak poloviny, protože si potom připojíme dva díly vlasů. Tady tato oka už musí zůstat volná. Stejně tak si přetáhnete po tohle místo zbylé. Tento díl bychom si mohli přetáhnout až do konce, ale je to v podstatě jedno. Stejně tak si přetáhneme i tady tuhle boční stranu. Připojíme si spojovacími gumičkami tady tu část vlasů. Esko můžeme rovnou sundat. Druhé esko. Třetí. Jeden díl vlasů máte připojený, sundáme eska. Připojíme si druhý díl. Eska si sundáme. A dokončíme přetažení spodních gumiček. Tady máme přetaženo a pokračujeme. Odtáhneme spojovací gumičku, nabereme spodní, povolíme kolem, odtahujeme vrchní gumičky, nabíráme až tu jednu spodní. Povolím kolem,
dokončím prostřední část. A tady tu druhou stranu. Odtahujeme všechny vrchní gumičky, nabíráme jednu gumičku spodní. Poslední gumička. Tímto máme vlasy téměř dokončené. Budeme pomalu sundávat ze stavu. Poslední gumičky nabereme každou na další gumičku. Protáhneme a nasadíme S-ku. A opatrně sundáme ze stavu. Prostřední část zůstává takhle. Tady těmi gumičkami z jedné strany, které máme na háčku, si protáhneme další jednu gumičku. Posuneme doprostřed a necháme na háčku. Tady těmi gumičkami, které nám drží ta S-ka, si postupně protáhneme háček. S-ka sundáme. Protáhneme jednu gumičku
a můžete si nasadit na pomocný háček nebo zase zajistit jedním eskem. Vlasy máme připravené. Povytáhneme. A zatím si necháme stranou. A začíná výroba hlavy. Připravíme si stav do vysunuté pozice. Budeme nasazovat pleťové gumičky. Začínáme od prostředního čtvrtého oka na stavu a budeme nasazovat ve směru hodinových ručiček a vytvoříme kytičku. Na středové oko na stavu si nasadíme jednu gumičku, čtyřikrát otočenou, můžete rovnou na stavu anebo z háčku. A budeme postupně od poslední nasazené gumičky přetahovat. Odtáhnete si gumičku čtyřikrát otočenou, povytáhnete poslední gumičku, přetáhnete a povolíte. Pokračuje předposlední nasazená gumička. Opatrně přetáhneme. A povolíme další gumičku, naberu na háček, povytáhnu a přetáhnu, uvolním. Povolím a ještě poslední dvě gumičky. Povolím a poslední gumička. Připravený základ si rovnou zvětšíme. Obě gumičky z prostředních ok si posuneme o jedno místo. A vrchní gumičky o jedno místo na každou stranu. A nasadíme si první vrstvu pleťových gumiček. Přetáhneme spodní gumičky. Tady budeme mít po jedné gumičce spodní.
posuneme do spodu. Do této vrstvy si budeme nasazovat z přední části pleťové gumičky a ze zadní žluté. A přesně druhá polovina bude ze žlutých gumiček. A přetáhneme si všechny spodní gumičky. Posuneme do spodu. Do této vrstvy si nasadíme gumičku, která nám bude znázorňovat pusinku. Červenou gumičku si otočíte 5x kolem háčku. A protáhnete jednou pleťovou gumičkou, nejlépe postupně. Posuneme doprostřed, srovnáme gumičku. A rovnou si nasadíme kolem nasadíme pleťové gumičky a ze zadní části si budeme už nasazovat vlasy a budou nasazené přesně v místě žlutých gumiček. Vlasy si otočíte tak, aby gumičky, které jsou na spodu, se otáčely směrem ven. Tady, kde máte větší vrstvu gumiček, ta bude směrem do spodu. A tak to budeme připojovat. Boční strana vlasů. Tady připojíme druhou boční část. A tři gumičky, které máme z esky, si postupně rozmístíme tak, no tady ty tři místa, jako bychom nasazovali další vrstvu. Opatrně sundáme ze ska, můžeme i pomocí háčku.
No tady to další místo. Protáhneme háček, S-ko sundáme. A gumičku nasadíme. A poslední. A rozložíme. Máte takto připravené a budeme přetahovat spodní gumičky. Začneme tady těmi pleťovými. Přetahujeme dvě spodní gumičky. Odtáhneme si vlasy tak, aby jsme viděli vrchní dvě gumičky, přetahujeme jen tady ty spodní dvě. To nejhorší máte za sebou a budeme dál pokračovat s nasazováním vrstev. Posuneme do spodu. Dál si budeme nasazovat vrstvu pleťových gumiček a žlutých gumiček, ale jednotlivé vrstvy budeme střídat, že budeme do každé druhé dál nasazovat ještě navíc dvě žluté gumičky, tak aby se nám vytvořila pěkná vrstva vlasů. Začínají pleťové, dáváme stále na stejné místo. A pokračují žluté gumičky. Plus nasadíme dvě gumičky dvakrát otočené a protáhlé jednou gumičkou. Jedna gumička dvakrát otočená, druhá gumička, protáhneme jednu gumičku a nasadíme.
Jedna gumička dvakrát otočená, druhá dvakrát. Protáhneme jednu. A budeme přetahovat všechny spodní gumičky. Přetahujeme spodní dvě gumičky. Vlasy si odtáhneme tak, aby jsme dobře viděli na ty dvě gumičky. Další vrstva bude jednoduchá. Budeme nasazovat jen pleťové a žluté gumičky bez těch dvou. Přetáhneme spodní gumičky. Posuneme do spodu. Do této vrstvy si budeme nasazovat nos a červené tváře. Nos si nasazujeme doprostřed, vedle nasadíme po jedné pleťové gumičce a tady si budeme nasazovat pleťové gumičky s tou červenou gumičkou. Červenou gumičku třikrát otočím kolem háčku, protáhnu jednu pleťovou. Nasadím to samé naproti. A dál nasadím žlutou vrstvu, ale opět s gumičkami dvakrát otočenými.
A ještě jednou. A přetáhneme všechny spodní gumičky. Posuneme do spodu. Nasadíme si jednu gumičku uprostřed a tady hned vedle si nasadíme oči. Tak, jak jsme si je připravili, větší vrstva bílých gumiček je z boční strany a jedna přetažená je uprostřed. Doplníme ještě pleťovými z každé strany a žlutými. Přetáhneme všechny spodní gumičky. Přetahujeme spodní dvě gumičky. Tam, kde jsme nasadili oči, máme tři gumičky na stavu. Odtáhneme vlasy, tak aby jsme viděli spodní dvě gumičky. Posuneme do spodu. Další vrstva bude z pleťových a žlutých gumiček, na které budeme zase nasazovat po dvou gumičkách dvakrát otočených. Protáhnu jednu gumičku.
A poslední dvě gumičky, dvakrát otočené, protažené jednou gumičkou. Přetáhneme všechny spodní gumičky. Tady máme tři gumičky, spodní tři. Tři spodní, tři spodní. A zbytek bude po dvou gumičkách spodních. Posuneme do spodu, oči dáme ven. Teď si zmenšíme o tato dvě boční oka. Obě gumičky nabereme na háček, posuneme dopředu a přetáhneme dvě gumičky přes ně. To samé uděláme na druhé straně. Obě gumičky pomocí háčku i prstů nasadíte a přetáhnete dvě gumičky. Máme zmenšeno. Teď si nasadíme vrstvu spleťových gumiček. Pleťové gumičky budou jen tady ty tři. Další gumičky budou žluté. A přetáhneme všechny spodní gumičky. Posuneme do spodu a poslední vrstva, kterou si budeme nasazovat, bude jen ze žlutých gumiček a všechny tady tyto gumičky budou s těmi dalšími dvěmi, dvakrát otočenými. Jedna gumička dvakrát otočená, druhá gumička protáhneme jednou a nasadíme jedna gumička dvakrát otočená, druhá protáhneme jednu gumičku.
dvě gumičky dvakrát otočené, protáhla jednou gumičkou. A ještě tato strana. A budeme přetahovat všechny spodní gumičky. Všechny gumičky nabereme na dva háčky. A sundáme ze stavu. Povytáhneme. Všechny zapadlé gumičky si takhle pěkně vytáhnete. Oči, tváře. A teď si připravíme vycpávku. Větší vycpávku si obalíte zlehka látkou. Oba konce si zajistíte. A opatrně vložíme do hlavy. Přidržím, otočím. Vycpávku si ještě můžete stále upravit, pokud je příliš velká nebo naopak malá.
Já si ukončím protažením vlny. Vytvořím si malé očko. Nasadím na háček, vlnu držím mezi prsty a postupně protahuji gumičkami. A gumičky z druhého háčku. Opatrně vytáhnu druhý konec vlny. Gumičky stáhnu k sobě a udělám uzel až u gumiček, ale dáváme pozor, aby jsme žádnou neskřípli. A druhým uzlem zajistím a konec vlny spojím dalším uzlem. Ustřihnu a vtáhnu do hlavy. A teď si povytáhnu všechny gumičky, které jsem dvakrát otáčela, protože se schovaly. Můžete i pomocí háčku, aby se stejnoměrně rozvolnily. Upravíme oči. Řasy vypadají dobře na jedné straně. Povytáhneme gumičky, aby se stejnoměrně rozložily. Ještě trošku zatáhneme gumičky, aby nebyla vidět vycpávka. Vlasy vypadají dobře.
A budeme pokračovat s výrobou těla. Ve spodní části si protáhnete háček, musí být přesně uprostřed a rovně. Protáhneme celkem 4 pleťové gumičky. Dávejte pozor, aby byly kvalitní. Na těchto gumičkách bude držet celá hlava. Protáhneme. Tady si nasuneme pomocný háček. A budeme nasazovat nastav na třetí a čtvrté místo nastavu. Tady tyto gumičky si postupně rozložíme. Z jednoho háčku, z druhého háčku. A víla se na vás musí dívat. A postupně si rozložíme tady ty gumičky. Vždy naberete jednu a posunete ji na protější stranu, na druhém oku nastavu a na pátém. Další gumičku nasadíte přesně na protější stranu. A ještě tu jednu gumičku. Uprostřed na třetím a pátém oku nastavu. Takto jsme si rozložili gumičky a nasadíme si první vrstvu, ale tahle vrstva bude z bílých gumiček. Začínáme pod krkem, pokračujeme kolem. A přetáhneme si všechny spodní gumičky. Povolíme první tady ty nejvíc napnuté. Pokračujeme dál. Posuneme do spodu a budeme si zvětšovat. Tady si posuneme spodní gumičku. Vrchní si nasadíte na háček a posunete o jedno místo vedle tu spodní. Gumička z háčku se vrátí zpátky. Uprostřed si posunete obě gumičky.
Tady si budeme stejně tak posunovat spodní gumičku. Vrchní necháme na háčku, posuneme spodní. Gumičku z háčku vrátíme. A posuneme ještě obě gumičky tady uprostřed, o jedno místo dál. Máme zvětšené. A budeme nasazovat do této vrstvy 3 bílé gumičky pod krk. Tady na boční první místa si nasadíme ruce. Vrstvu doplníme bílými gumičkami. A přetáhneme všechny spodní gumičky. Tady jsme zvětšovali, budeme mít jednu spodní gumičku. Na stavu zůstávají 3. Stejně tak tady přetahujeme jednu spodní gumičku. 1 spodní. 1 gumička spodní. 2 gumičky přetahujeme, na stavu zůstávají 3 gumičky. 2 gumičky spodní, 2 gumičky, 2 gumičky, 2. A tady máme 2 gumičky spodní, posuneme do spodu. Dál budeme nasazovat jen bílé gumičky. Přetáhneme spodní gumičky, 3 spodní, 3 gumičky spodní, 2 gumičky, 2 gumičky, 3 gumičky spodní a po 2 gumičkách spodních. Tady máme 3 gumičky, posuneme do spodu, ještě jedna stejná vrstva. Přetáhneme spodní gumičky.
posuneme do spodu. Můžeme si uvolnit gumičky. Do této vrstvy si budeme nasazovat cukínku. Budeme nasazovat všechny čtyři díly. Tyto uši budeme nasazovat tady z těch bočních stran. Vytáhnete S-ko. Tak to z háčku nasadíte. A další gumička bude pokračovat, tak jako byste nasazovali další vrstvu. Sukinku si můžete trošku natáhnout, abyste potom viděli spodní gumičky. Tak, aby gumičky nebyly přetočené, aby tento díl byl uložený volně. Natáhneme. Tady máme tři gumičky na každém háčku. Stejně tak si je nasazujeme, tak jako by jste nasazovali další vrstvu gumiček. Postupně sundáváme z háčku a nasazujeme další gumička. A poslední. Tak toto bude vypadat a to samé uděláme na protější straně. Stejně tak si budeme nasazovat postupně a na poslední. Máme nasazeno a budeme přetahovat spodní gumičky. Jen si dávejte pozor tady u těch bočních, přetahujeme z boku. Z této strany si naberete spodní dvě gumičky a přetáhnete. A tady postupujeme obvyklým způsobem. Odtáhneme si sukínku, tak aby jsme viděli spodní dvě gumičky. A přetáhneme. Odtáhneme sukínku, přetáhneme spodní gumičky. Přetáhneme z
boční strany a pokračujeme. Odtáhneme sukínku, vidíme spodní dvě gumičky. Posuneme do spodu. Nasadíme si další vrstvu z bílých gumiček. Přetáhneme spodní gumičky. Tady budeme zase přetahovat tak, že odtáhneme tady ty gumičky z boční strany, nabereme spodní dvě a tady z této strany gumičky přetáhneme. Dvě spodní gumičky. Dvě spodní, dvě spodní. Z boční strany přetahujeme tady ty spodní gumičky. Odtáhneme sukni a přetahujeme dvě spodní gumičky. Teď si zmenšíme u tady ta boční oka, nabereme obě gumičky, přesuneme je dozadu a rovnou přes ně přetáhneme spodní dvě gumičky a sukínku můžete povolit. To samé tady. Nabereme dvě gumičky. Přetáhneme je dozadu. A spodní dvě gumičky přes ně přetáhneme. A sukínku povolíme. Do této vrstvy si budeme nasazovat nohy. Nasadíme si jednu bílou gumičku doprostřed a hned vedle této prostřední gumičky nasadíme nohy. Nohy budou nasazené chodidly takto do spodu. Druhá noha. Doplníme bílými gumičkami. Přetáhneme spodní gumičky, odtáhneme a
aby jsme viděli spodní dvě. A naproti. Spodní dvě gumičky. Tímto jsme ukončili celou výlu. Všechny gumičky si nabereme zase na dva háčky. A opatrně sundáme ze stavu. Pomáháme si dalším háčkem. Povytáhneme gumičky. A připravíme si vycpávku. Je to ta menší vycpávka, protože tělo je o moc menší než hlava. Obalím. A konce si zajistím gumičkou. Vycpávku nasunu do těla. A můžete ukončit protažením gumiček anebo vlny. Já si tentokrát protáhnu dvě gumičky. Pokračuje druhý háček. Konce zatáhnu do sebe. A ještě pro jistotu zajistím gumičkou. A vtáhnu do těla.
vytvarujeme vílu a málku. Povytáhneme nohy. Narovnáme všechny gumičky, které jsme připojili, povytáhneme. Sukínka se srovná. Povytáhneme bílé gumičky, které jsme nasazovali. Ohneme v lokti. Zatáhneme příliš roztáhlé gumičky povytažením. Upravíme ještě řasy. Věneček, který má Amálka na hlavě, si můžete vyrobit podle předešlého návodu na poměnkový náramek. Vyráběla jsem ho úplně stejným způsobem. Jediný rozdíl, že není z 10 kytiček, ale z 8. Věneček si jednoduše připojím k hlavě protažením gumičky. Vlasy a věneček naberu na háček, protáhnu zelenou gumičkou. Gumičku zatáhnu do sebe. A zatáhnu do hlavy. A konec tady této gumičky ještě můžu otočit kolem tady té jedné poměnky na protější straně a věneček bude držet. Můžete si ho klidně připojit více gumičkami, záleží na vás. Poměnky se srovnají stejně po vytažení gumiček. A ještě mám pro Amálku náramek, který jednoduše navleču kolem ruky.
Věneček si vyrobíte tak, že si stav necháte tady v této vyrovnané pozici a nasazujete po dvou zelených gumičkách, takto, jako jsme začínali u výroby náramku. Pokračujete po celé délce stavu a jednotlivé kytičky nasazujete stejně tak, jako u náramku, na každé druhé místo na stavu. Na tento věneček vám stačí celkem 8 kytiček. Vaše víla a málka je hotová a já opět gratuluji všem, kteří vydrželi u tohoto videa až do konce.